Zdraví vás Janina z Londýna. Malinko zrekapituluju dneska ještě ozvy a jaksi na minulé video. A dále si povíme o tom, myslím, že asi udělám malý upgrade o tom, jak skvěle se teď cestuje do Británie a z Británie a tak dál. A to bude asi základ dnešního videa, abych řekla pravdu. Tak za prvé, a to proto, že jsem v izolaci, přijela jsem z Česka, udělala jsem další jaksi světojízdu a řeknu vám zajímavosti. Asi, jo, prosím vás, musela jsem podat podnět stížnosti na firmu, která tady dělá, nebo jedna z firm, který tady dělají testy, tak vám řeknu, co se mi přihodilo. Ať vidíte, jak to chodí a jak je všude, nechci říct nepořádek, ale bordílek. Tak a jsem hrozně zvědavá, jak to bude fungovat v létě, když bude cestování, jak si, tak to jsem zvědavá. Takže jednak začnu tedy kauzou ještě Dominik Ferry. Já myslím, že jsem minule řekla všechno, akorát když jsem se potom dívala na to video, tak jsem hodně jako obvykle, víc než obvykle skákala z tématu na téma, což úplně se mi nelíbilo. A děkuju vám všem, kteří vydrželi až do konce, což bylo pravděpodobně asi jenom a výlučně kvůli mému žlutému tričku. Protože jsem jaksi sebekriticky uznala, že jsem zbytečně přeskakovala. Ale kdo vydržel a jedl u toho třeba okurky nebo tak něco a věnoval se ještě něčemu jinému, tak dokonce i se dozvěděl pointu. OK. Tak jo, dneska se pokusím být stručnější. Měla jsem tam nějaké dotazy kolem toho. Jsem ráda, že jsem vlastně ráda, že tahle ta kauza v Česku je. Já si vlastně myslím, že to může trošku pomoct nastartovat diskuzi a pročistit atmosféru. Co se týče ve společnosti, myslím, pročistit atmosféru ve společnosti, a to zejména ohledně toho, že možná asi už i bylo dobré na čase upravit trošičku jednání s oběti těch citlivých zločinů. Podezření z případných zločinů, přestupků, porušení. Možná asi nejenom zákona, ale i třeba řekněme dobrých mravů, abych nepoužívala ostrá slova. Takže jo, já to hodnotím jako dobře, myslím si, že v kauze Dominik Ferry. Dokonce si myslím, že možná to je jedna z mála věcí, které, možná asi jediná věc, kterou Dominik Ferry vlastně přinesl do politiky, kromě PR-ka, které si ale dělal jenom sám a své straně, nebo tedy své koalici Spolu, doslova tedy úplně Spolu, která ho teď již vymazala, už ani neví, kdo to je, a kromě výjimek. Myslím si, že to je to hlavní. On odešel a jak říká jedna písnička, odešel, nikdo se tady kvůli tomu nevěšel. Ale zajímavý na tom je, že vlastně ten paradoxní odchod, i to, co vlastně dělal, tak to pomáhlo, vlastně on, jeho jediný dobro pravděpodobně bude celá ta kauza, která jeho vlastně politicky zničila, minimálně politicky. A ano, prostě to je zároveň vlastně jeho základní vklad téhle společnosti, protože díky němu se ta kauza, díky němu se otevřelo to téma a přišlo vlastně do Česka. A je to lepší, než kdyby to přišlo do Česka s některým třeba konzervativním politikem, protože tam by bylo poměrně jednoduché, všichni liberálové by se hrnuli na konzervativce a ti by se bránili. A když to takto je, tak to si museli ti liberálové nebo musí vlastně vyčistit to trošku mezi sebou. A bylo zajímavé sledovat, kdo skutečně je liberál a kdo ve skutečnosti není liberál. Hezky se ukázali, hlavně liberálové. A mile překvapili i někteří konzervativci. Takže je to velmi zajímavá kauza z toho hlediska. A Dominik Ferry, i když v životě vlastně nic neudělal a bral svoji působení ve sněmovně jako super brigádu. A podívejte se mimochodem na rozhovor, myslím, že to je Brothers, nebo jak se to jmenuje ten kanál. Tak tam dokonce říká, když se ho ptají třeba, jak mají politice dovolenou, tak on vlastně říká, že si tam můžou vzít kdykoliv, si může vlastně vzít dovolenou, on to tam jako popisoval celkově vždycky ten svůj mandát, evidentně, že to byla taková pohodička. Takže
Takže v podstatě bylo vidět, že opravdu jako super brigáda, aby se z ní stal JUDr., mohl se tak podepisovat, i když vlastně žádný případ zatím neřešil, kromě toho svého. Zajímavý teda na tom je alespoň toto, že on vlastně v momentě, kdy odchází, tak vlastně přináší to důležité do té politiky a té společnosti. Dá se tomu říkat, že se obětoval nechtěně na oltář společnosti, jaksi dobra, protože se teď otevřou některé věci. A já si myslím, že v Česku se to bude řešit citlivě, ne tak někdy až hystericky, jako v anglosaském systému. Vidíme, že ty oběti rozhodně netouží po žádné medializaci a díky tomu, že to dělají z mého úhlu pohledu poměrně důvěryhodní redaktoři, tak nebo vytáhli to z deníku Alarm, tak si myslím, že tady je i poměrně, má to poměrně vážný jako background, že to nejde jenom tak úplně přehlédnout. Nicméně já si myslím, že vlastně už je úplně jedno, jestli Dominik Feri bude obviněný, odsouzený. V podstatě, ať se stalo cokoliv, evidentní je, že v podstatě je jasné, že k ženám se zrovna pěkně nechoval. A když si projdete i některé různé rozhovory a chování vlastně jeho, tak v podstatě, no, že ono se to jako moc úplně nevymyká, ta politická kultura je drastická tak či tak, takže zrovna vinit jeho, že dělá něco špatného, je těžký, když ono, tak jako, ty rozhovory s různými politiky také nejsou jaksi, kteří vůbec jako nemají třeba ani žádný máslo na hlavě, tak jsou problematické, takhle to řeknu. Takže Dominik Feri nám každopádně ukázal tu cestu a to je vlastně to jeho pozitivum a myslím, že jsme všichni rádi, že odešel. Nicméně, nebo všichni asi ne, někteří jeho příznivci asi zůstali a čekají, že se něco vysvětlí, akorát nevím, co čekají. Vlastně z mého úhlu pohledu je vlastně už jedno, jestli bude souzen nebo ne. Ono se to samozřejmě musí dovyšetřit, dát tomu nějaký právní rámec, když ta naštění byla vyšknuta do veřejného prostoru. Ale z mého úhlu pohledu vlastně, podle mě, on je v podstatě zničený politicky, velmi pošramocenou pověstí i společensky a jak sám v podstatě uznal, tak on ví, že už před 2 lety se na něj něco vyhrotilo. On sám si byl vědom a omluvil se za své nevhodné chování. A v jeho, já si myslím, že pro něj vlastně nejhorší, že zmizela taková ta bublina, dokonce i s jeho hárem, což je docela další vtipná věc, to jeho háru, jak zmizlo, tak afro, promiňte, tak myslím si, že kdyby si byl vědom nebo myslel si, že se k ženám chová dobře, tak by spoustu věcí, které řekl, neřekl. Takže já si dokonce myslím, že někdy tyhle ty kauzy, kdy opravdu pak po vás jdou média a společnost, já si myslím, že on už jako, já si myslím, že ta společnost a média už mu dají tak na vyučenou a to, že ho třeba smazali úplně z webovek, všichni najednou ta koalice nejednou se tváří, že není a pak, když dokonce jim došlo, že to nebylo úplně OK, tak i někteří, kteří dávali pan Černín, že jo, a tak dále, tak začali trošku házet zpátečku, že možná se asi neměli takhle vyjadřovat v jeho prospěch, tak si myslím, že tomu, podle mě tohle musí jako normálního člověka dát mu velkou ťavku, zvlášť někomu, kdo si asi vědět ani, sice si je vědom toho, že dělal asi něco neúplně OK, ale asi si to i pro sebe omlouvá. Já si myslím, že to je podle mě pro člověka daleko horší, než nějaký další třeba skutečný trestný postih, to, že je zničený takhle a to, že je kolem něj dělaná takový mediální povyk. Čili za mě vlastně asi myslím, že, ale já nejsem oběť, takže já nemusím mít žádnou revanš, jo, takže, ale za mě podle mě už dostává teď kapky, který si asi možná těžko říct, jestli zaslouží, nebo nezaslouží, z mýho úhlu pohledu zaslouží, ale řekněme, že bude platit ta presumpce neviny, no, uvidíme. Každopádně někteří lidé jste mi tam třeba reagovali, že někomu bude, že jsem řekla, že nikomu nebude chybět v politice. Já jsem tím myslela, že nebude nikomu chybět, že nic důležitého neudělal až vlastně tím svým odchodem a otevřením toho tématu. To je vlastně jediné, co on udělal politického. Do téhle doby bych řekla, že neudělal vlastně nic zásadního politického, co by na tuto zemi mělo vliv. A no ano, tak takhle nějak bych to řekla. Jinak samozřejmě jeho followerům bude chybět, protože mnoho lidí si Instagram bere i hodně osobně tu komunikaci na Instagramu a samozřejmě mi je jasné, že jim bude chybět. A hlavně i bude chybět těm fanouškům, kteří jsou v šoku a otáhli se od něj, tak i tak jim bude chybět, protože vlastně jim bude chybět jedna z ikon nebo jeden z influencerů. A dnes je to takový blízký člověk, má všechno v mobilu a ten mobil si bere osobně, jako
Takže i ty influencery má pocit, že když ho zradí, takže ho nebo zradí nějakou myšlenku, kterou měli společnou, což evidentně měli. Ferry se vždycky zastával, že Me Too a tak, což bylo velmi zajímavé, tak teď tam to ukázal, jak to je. Takže samozřejmě chybět bude určitě, o tom není pochyb, navíc jsou tu určitě další. Mimochodem všimněte si, že prakticky Ferryho se vždycky zastávají jenom muži, ženy skoro nikdy. Dávám vám dolů anketu, kterou dělali na Prima News CNN. Všimněte si, že vždycky jenom muži byli opatrní a zastávali se ho případně, nebo tak. Ženy nikdy a v podstatě akorát ženy v případě, že byly v doprovodu mužů, tak jako mají jiný názor, než když jsou ženy sami, si všimněte. Tam to bylo jasný. Takže to je taky hodně zajímavý, že ženy prakticky nikdy nemají, no, jako ženy, když ženy mluví samozřejmě jinak, když jsou ve společnosti mužů, jako, samozřejmě ve společnosti mužů řekneme, jasně, to nic není a pak si prostě otočíme a kamarád si řekneme, hele, to je ale prasák, jako usmíváte se na ně, ale jdete od něj. Jako, ženy prostě si ty věci řeší jinak, jako, muži ani netuší, jak ve skutečnosti ty aféry Me Too ve skutečnosti probíhají, ale jak říkám, musíme dávat pozor na to, aby se to nezneužívalo mediálně i k někomu, k sestřelení někoho, což si nemyslím, že se v tomhle případě tak úplně stalo. Mimochodem, já nevím, jestli jste si všimli, tak v deníku N vyšel také článek o tom a byla tam ještě taková zajímavá dovětka a bylo tam napsáno, že nedávno odešel, že ono je toho jakoby víc, že nedávno opustil poslaneckou sněmovnu politik, který se choval dost nepříjemně k novinářkám a ženy novinářky s ním nechtěly dělat rozhovory a posílali jim i kalhotky nebo spodní prádlo, promiňte. A ty zvláštní, když si představíte, jakcí politici odešli, kdo naposled opustil sněmovnu před Ferrym. Já nevím, jako mě napadá jeden politik, který je taky z TOP 09 a je to politik, který prohlašoval krátce poté, co opustil sněmovnu, že kampaň bude špinavá, takže já jsem se domnívala, že když opouštěl ten dotyčný, na kterého mi to teda směřuje, já se omlouvám, možná to není, proto neříkám jeho jméno. Ta novinářka taky nenapsala jeho jméno, ale možná by bylo dobré, kdyby ho napsala to jméno dotyčného politika, protože jestli to je tak a je to ten politik, který říkal, že kampaň bude opravdu jako velmi špinavá a mračil se u toho a víceméně stejně jako Ferry odstoupil okamžitě a bez nějakých výhrad, tak možná, že Ferry byl, jestli to chápu správně, tak už byl připravován na to, že se to vědělo i uvnitř některých kruhů a viděli to evidentně někteří politici, možná i ti, kteří tady opustili sněmovnu naposled. Já nebudu nikoho jako nějak to, ale tohle mi z toho teda vyplývá. Zkuste se na to podívat, já vám i na ten článek o deníku, vám tam dám info dolů pod video, ať se podíváte. Já nevím, někdy souvislosti jsou důležitý, ale někdy můžou být i matoucí, takže proto neříkám, jak říkám jeho jméno. Ale je to zajímavý. Začíná mi to najednou dávat smysl, proč někdo nedokončí volební období, ale odejde dřív, třeba opustí tu sněmovnu dřív. Nebo kteří dva politici naposled opustili teda sněmovnu? Ferry a kdo předtím? Tak já nevím. Já nevím, jo. Z toho článku to není úplně jasný. Já nechápu taky, proč teda najednou nemohli jmenovat. No ale to je jedno. Protože takhle ve mně to minimálně to ve mně evokovalo tohle. Já nevím, jak ve vás. Nicméně dál. Přišlo mi rozhodně vtipný, že teďko, co bylo, jak Dominik Ferry si dal na svůj Instagram teda fotku, že si ostříhal. A je fakt, že teď asi pochopil, že už by se neměl moc jako usmívat a culit, ale když odcházel, tak se prostě tam culil, pohoda, vysmátej s tou dýmkou. A teď tam zase stojí a mračí se, což jako chápete, snaží se jako tvářit vážně, ale on se mračí. Teď má opravdu pryč to afro. A ještě tam vypadá tam jak s prominutím fakt hledaný trestanec trošku, ale možná je to jenom tím, jak byl člověk zvyklý na to háro jeho, jo. Ale teď fakt vypadá a ještě prostě jak mu to lajkla ta vězeňská služba, která zároveň to popírá. A on zároveň ještě u toho říká, že to je jeho letní sestřih, ačkoliv si to háro pěstoval snad od malinka a tváří se jako, že to je normální letní sestřih a ještě mu to lejkne ta vězeňská služba. Já jsem myslela, že to je nějaký meme zase, nebo co, nebo prostě nějaký ty vtipy jako lujou po internetu, ale to je, jako já říkám prostě Česko už je vtip, to už jako není ani ten divoký kačer od reflexu, prostě přestaňte ho dělat kačera, protože nemá jako na realitu. Cokoliv si vymyslíte, tak je od reality na míle vzdáleno.
Tata je daleko vtipnější. Češi opravdu, Češi nedělají vtipy. Češi ty vtipy žijou. Oni je vytváří, žijou. Píšou o nich, točí. Asi tak. Takže takhle nějak asi bych tím končila. Přemýšlím, co bych tomu ještě chtěla říct. Děkuji všem mužům, kteří se zastávají žen, což je od vás hezký. Zároveň samozřejmě chápu vás, kteří se odvoláváte na to, že je presumpce neviny, protože a máte pravdu, ale jak říkám, ono je to skoro jedno, jestli je nebo není presumpce neviny, ono jakmile jednou odbiníte nějakého člověka, tak už to z něj stejně nikdy nespářete, protože i kdyby teď to sféry ho vlastně dali pryč, vlastně neměl by nakonec, nic by z toho obvinění nebylo, tak by vlastně stejně zůstane taková ošklivá ta a všichni si budou říkat, no, ale ono to bylo nějak, on si to podmás, nebo ono to bylo, oni se ho snažili skrejt a tak. Takže, jak já říkám, já teda moc nevěřím úplně v jeho nevinu, ale protože mi skutečně to, co přišlo, přijde vážný, ale máte pravdu vy, co říkáte, je presumpce neviny. Takže si počkáme, já jsem teď jenom řekla ještě nějaké aspekty, které mi k tomu napadly. A to je asi tak všechno. A uvidíme. Buďme ostražití a akorát prostě dáváme pozor, aby jsme to mýtu nepřehnali. Citlivý přístup k ženám nebo prostě ke všem, kteří mají nějaké trauma a prostě ho konečně o něm po letech můžou mluvit. A na druhou stranu nezesměšňovat, možná opravdu takovýto po 20 letech si vzpomněla, ale protože ono opravdu většinou jako ženy až třeba i kolem 40 plus minus začínají revidovat některé věci, nebo 30, 40, takže třeba pak si jako vzpomínou na nějaké věci z dětství, jo, když to nebylo z dětství, to bylo poměrně čerstvý. Ale asi to nezesměšňovat, ale zároveň prostě dávat pozor, aby to zároveň jako opravdu možná spíš to, tohle bylo braný přes média, ta kauza. Já bych asi tyhle ty věci brala spíš ne přes média. Pokud to opravdu nebude takhle vysoce postavená osoba a nebude to mít takový expresivní důležitý vliv nějak ještě i na společnost, aby se to jako otevřelo, jako to bylo v případě, nebo je v případě Ferryho, tak bych na to dala pozor spíš, aby se to, přimlouvám se, aby se to řešilo spíš opravdu nějak v utajení, citlivě, v rámci policie, státních zástupců, prostě složek, který to mají bezpečnosti, který to mají bezpečnostních složek a vlastně justice. Bez té medializace, která si myslím, že protože když se pak zjistí, že náhodou ten muž je nevinný, nebo budeme říkat, že to bylo nedorozumění, tak pak vlastně z toho dotyčného, většinou jsou to muži, řekněme, budeme říkat člověk, to může to být někdy i žena, ale většinou to bývá muž, tak ono se to potom z nich nespáře, takže neodpáře. Čili bych byla ráda, možná kdyby příště si média dali pozor, spíše se to řešilo taktně nějak na té úrovni, na které má. A protože když se pak zjistí, že ta oběť nebyla, že ten dotyčný pak vlastně by najednou byl jakoby obětí, tak protože ono i tak to má na dotyčného vlastně vliv, že jo. Stejně to o tom potom to jeho okolí ví, i když menší, neví to celá společnost. Takže možná tady bych na to dala pozor na budoucí aféry mýtů, spíš citlivě s nima zacházet a v případě novinářů možná rozhodnout se, jestli je nutný jít touhle cestou, nebo jestli by nebylo lepší to spíš svěřit, vlastně pořádně udělat ten systém, nebo spíš teď, když je to otevřené téma, tak kopat na to ještě víc tlačit, aby byl ten systém se vlastně vytvořil na ochranu těch obětí a vlastně řešení těch věcí nějakým způsobem diskrétně, ale spravedlivě a bez nějakých předběžných odsuzování těch obětí ženských, jakože se to měla rozmyslet, neměla mít krátkou sukni a podobné hlouposti. Asi tak, jo. To je jako když se projdete prostě, já nevím, v Londýně no-go zónách máte krátkou sukni, tak a proč by vás měl nějaký pakistánský gang znásilňovat, jo? Jen protože jste bílá a máte bílou sukni. Jo? V tomhle tom případě samozřejmě vy pak můžete říct, a to jsou ty lety a rasistický, víte co, jako to bylo tenkrát, ty případy v Boltonu a tak. Ne Boltonu, no, bylo to Boltonu, no na severu Anglie. A vlastně to podle mě potom to samozřejmě zase ještě má jako jinou dimenzi, jo? Ale ono snadno odsuzujeme. Ono je jako dobrý podívat se i do vlastní řad, to dobře, takže pozor na toto. A to je asi všechno, co jsem chtěla říct k tomuhle tématu. A teďko ještě mám druhé téma, ale víte co, já to asi rozdělím možná do dvou videí. A nakonec jsem se rozhodla, že to rozdělím ty videa a další část teda asi v sobotu, ať to není divoký. Jo, no, tak pro jistotu.
Mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.